Ahoj, moji milí a drazí, já vás zdravím u prvního vlogu roku 2022. Nevím, jak se mi budou podařit natáčet vlogy. Problém je, že jak já nechci natáčet svoje děti, tak většinu věcí, řekla bych, 98% věcí dělám s nima, takže uvidíme, co z toho vznikne. Každopádně snaha by tu byla a já vám přeju příjemný pokoukání. Tak asi po x hodinách, kolik jsme to mohli dělat, tak 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2. Po 8 hodinách nakynu to a můžu do trouby, tak láskový. Takže když se ptáte, kde objednávám kitky, tak jako jedna z věcí, a jedna jste si určitě AliExpress, co jsem vám říkala. Tyhle měly být meruňkový, jsou růžový. Tenhle eukalyptus je teda super, nám do toho bude svítit slunko a ten je teda úplně krásný, se mi líbí moc. Tohle někdo hodně posral, to vůbec jsem neobjednávala, takže budu těžce zkoumat, co to je, kde to je. A tohle taky vypadá super. Jako často se mě ptáte, jak podnikám s dětmi. Tak asi takhle nějak. Děti, respektive ta mladší, začíná stát a začíná se tímhle bavit, takže tak nějak to u nás teď vypadá. Jakože nechci teď mít nějak negativisticky, ale kousek sýra, respektive kilo už nejde po 200 korun a tady ten kousek sýra, prostě 60 korun a nechci teďka být nějaká hrozná, ale kam ta doba ty vole zpěje, prostě koupíte nic, 5 kilo v čudu a pak máme my tvůrci něco vyrábět a prodávat, když jsou lidi rádi, že si koupí vůbec jídlo. Je nás fakt hodně venku, fučí tak, že ale prostě ven se musí, já nevím, co bude slyšet. Takže chtěla jsem vás všechny pobavit tím, jak vypadají lidi, co nosí brýle, když přijdou zvenku. Prostě jako kokoti, co si budem, vždycky tady mám takovýhle očička malý a takhle to je zamlžený, nevidím nic. A teď jsem vás ještě chtěla pobavit svýma přírůstkama, protože poprodu mi samozřejmě tady vypadaly totální kouty, ale už to dorůstá a rudá jsem proto, protože venku fučí jak blázen. A začala jsem praktikovat indiánský běh a jsou z toho úplně happy jak dva grepy. Nevím, jestli se tomu tak přesně říká, ale prostě nějaký počet kroků běžíte a nějaký počet kroků jdete. Takže zůru do toho a vypadám fakt otřesně. Tady taková malá reklama na Grizzlyho, ale to je balíček do zásilkovny. Každopádně dneska už mám 11 000 kroků, jo? Takže výzva srézy, hashtag výzva srézy. Kdo ještě z vás do toho se mnou nešel, tak pojďte. A teď si piju teplý kafe. A snažím se tady stáhnout nebo nahrát zvuk do Audacity a pak ho nějak synchronizovat v DaVinci programu nebo tak něco. Každopádně jsem se rozhodla, že bych chtěla, aby měli videa kvalitnější zvuk, ty rozumovací. Takže se teď tady s tím docela pářu a je to pro mě docela náročný, protože úplně nemám teď nějaký budget na to, aby si nakoupila nějaký skvělý mikrofon. Tak se to teď zkusím zkouším to tady všelijak vyladit. Dneska jsem se pustila do koupelových čajů, mám tady nějakou objednávku, takže jsem tady míchala soli, bylinky, vločky, ano, je to vtipné, a pitlíkovala, mám tady takovou sadu, jinak tam můžete určitě najít nějaký tutoriál na koupelový čaj, je to skvělá věc, ať se to nezná. Tady mi tuhnou další várka vosku a teď půjdeme asi s kočárkem, už půjdu nejspíš dneska po třetí ven a jdeme roznášet tady ty vzorkovky. A jinak je to jdeme roznášet tady ty vzorkový vůně, protože mám objednávku na všechny a aby si holky mohly všechno očíchat a pak objednávali případně ty svoje topky a je to skvělá cesta, jak to dostat mezi lidi a já mám hlavně cíl na vycházení. A takový malý marketingový tip, není to nic světoborného, když si někdo objedná objednávku, tak já k tomu většinou přidám nějaký vzorek nebo nějaký třeba tu mušličku s nějakou kosmetickou vadou nebo tak něco, co bych si myslela, že by se zákaznici mohlo líbit. A přidávám zdarma, zkrátka, znáte to, už jsem to řekla ve videu o podnikání, zatím se mi to hodně vyplácí a je jeden takovýhle vzorek dneska jdu roznést, takže doufám, že se bude líbit a bude mít úspěch.
nejlepší kámoš domácnosti. Vřele všem doporučuju. A ještě jsem vám chtěla říct, kávovar, ano, super, takže za chvilku. Že místo chlastu mám tohle, to je takový můj mateřský hřích, ten si fakt dávám bydel, ale to jsem vám nechtěla říct, vylezla jsem teď ze sprchy. A pokračuju úspěšně v otužování, jedu to necelých 14 dnů a už jsem u zadku. Víš, si teda opravdu nedovedu vůbec představit si pustit tu sprchu takhle. Prý je to jako horší, než se ponořit, ale nevím. A takže už se sprchu tak jako, že začnu u noh a jdu úplně ledovku a jdu tak 30-40 sekund, jo. Ale jako už se to dost lepší, kdyby mi někdo řekl, že tohle udělám, tak bych si myslela, že neudělám. A samozřejmě u toho už dýchám a jdu toho vědomě a jdu do toho s tím, že se na to těším a ne, že to prostě je za trest. A fakt každý večer dodržuju. A teď si dávám novou výzvu angličtinu, protože v létě letíme na dovolenou, budu tam zase jako jediná, co bude schopná něco umluvit. Takže ne, že bych někdy uměla, neuměla jsem ji pořádně, ale jako bych jsem takový ten věčný začátečník, ale zase chci šlápnout do pedálu, takže už šhavím broňu. A teď jsem pekla takovou bábovku sukety, ono to mělo být správně jako do nějaké formy, ale já mám ráda tady ty bábovkový tvary, takže jsem to zkusila a úplně jsem odhadovala dobu pečen, tak jsem zvědavá, no uvidíte fotku nebo neuvidíte, no uvidíte. Buď na Instači bude nebo ne, nebo se rozpadne, no ale mi, jako dá se vždycky sněst se lžičkou, že jo? No, co dodat? Neuvidíte. Tak už se vytáhla bílek konečně, protože je teda úplný jaro, jako strašně. Mám je hrozně ráda, ale pověz si někdo, jak se to prosím čistí. Jako to slunko nemá chybu a už mě to zima sere a jak furt jenom fučí a asi není vlastně, nebo ne asi, není vůbec sníh, takže sluníčko luxus a myslím si, že všeobecně nám teď všem hrozně chybí jak energie, tak nějaký jako pozitivní smýšlení, výhledy, že už je to prostě dlouhý, teď to už je od října zase ta zima a jako nechci si samozřejmě nějak jako stěžovat a blábla, že až něco, ale jako slunko je slunko, co si budeme. Dnešek byl teda úžasný, svítilo slunko, takže jsme se snad i trošku opálili a ta energie je fakt skvělá, úplně to hrozně chybí, nejradši bych někam vypadla do tepla. Doufám, že už toho slunka bude víc a že už se nám bude jenom to počasí zlepšovat, i když samozřejmě to byla asi nějaká demoverze. Já vám děkuju za zhlédnutí tohohle vlogu, byl takový jako kraťoučkej, ale jsou to takový střípky našich dnů, samozřejmě toho dělám mnohem víc, ale jako nahrát to bez děcek, to je prostě fakt problém. Takže já teďka jdu něco dělat, jdu to nějak sestříhat, na tomu nějakou podobu a budu se těšit u dalšího videa, který bych chtěla točit v neděli, uvidím. A mělo by být o šetření peněz, nebo o tom, jak neutrácet tolik a jak si vlastně ušetřit nějaký peníze na investování, anebo zkrátka na cokoliv jiného, ne na blbosti. Tak jo, mějte se hezky a díky za pozornost, ahoj.